Takže čau, vítám vás u dnešního videa a dneska je to zase vlog. Dneska to bude o tom, že jedeme... že pojedu se Standou a Iliou, jestli neznáte, jak uvidíte, kdo to je za chvíli. Prostě jsme si řekli, že pojedeme z Černýho mostu až tady na Zličínek. Z jednoho konce metra B na druhý konec. Takhle si zbalím ty věci a za chvíli už půjdu, takže vám to všechno natočím. Tady vám ukážu, ještě asi nevíte, mám takhle želvičky. Tady to je Raptor, tady to je Žofínka, tady to je moje želva a tady to je můj ségry. A tady, tak protože docela jako cestujeme, tak jsem si tady udělal takovou mapičku, na kterou dávám jakoby kde jsem byl, takže tady mám takhle výchlí v Brazílii třeba. Tady hodně věcí. Tak. A je 10:57. V 11 musím být u metra, jinak mě ujedou. Takže já spěchám a uvidíme se toho metra. Už jsem tady na chvůdce u metra a už je tady Standa s Iliou. Posilňuju před cestou. A za chvíli vyrazíme. Vidíte, mám na sobě helmičku. Standa nemá helmu, Ilia jo. A už jsme na Černáku u centrum Černý most. Snad tady vidět? Asi ne. No a tady vidíte kamerku malou. Takže budu natáčet chvílema na foťáček a chvílema na kamerku a jedem. Projeli jsme už kolik tam do? 4 zastávky. Projeli jsme Černý most, Krajskou zahradu, Hloubětín a... Teď jsme na Vysočanský. Tady jsme na Vysočanský. Ne, ještě předtím... Tak ještě Kolbenova a Vysočanská. No. Tak jako další je Českomoravská, potom Palmovka, Invalidovna a tak dál. Takže zase jedem. Přijeli jsme na Václavák. Teďko stačí přijet už jenom na náměstí Republiky a potom dáme na Florenci takovou menší zastávečku, kde se k nám připojí ještě Nikita. A jedem dál. Takže teďko jsme na Andělu, takže tady Nikita, jo, a jedeme dál, už nás zbývá asi jenom 8 stanic
Smíchov, Radlická, Jinonice a tak dále. A tak dál, přesně tak. Takže jedem. Dojíždíme do poslední zastávky, do cílové destinace a už jsme tady na Zličíně. Jo. Tak já už jsem takový doma, už jsem to dojel a Nikitovi ze Standu jsme nakonec ujeli, protože jeli pomalu a nejdřív nechtěli jet a potom jako volali, ať na něj počkáme, a prostě jsme jim ujeli. Pokud se vám tady to video líbilo, a chtěli bychom, aby jsme třeba natočili ještě jeden takový díl nebo dva, jakoby, že bychom dali po metru C, přes celý metr C, že bychom jeli A nebo po metru A. Takže pokud byste tady to chtěli, tak když na tady tom videu bude přes 20 lajků, tak jedno z toho uděláme. Nebo oboje, ale prostě tak. Můžete zanechat like, komentář, nebo sdílet. No, kdo u mě ještě nemá odběr, tak ho tam klikněte určitě. A čau!